Zdravíčko, víte vás tady Prince a dneska se koukneme na unboxing světel, který právě dorazili z Číny. Asi se ptáte, proč Vincek objednával světla z Číny? A odpověď zní, já je neobjednával z Číny. Oni taky jenom z Číny přišli, vlastně z Hongkongu. To je taky v Číně. Jo, umím zeměpis, nečím to nemě tak blbě. Pravda zní tak, že jsem světla až nějaký věci objednal přes eBay. A eBay samozřejmě spojuje plno obchodů po celém světě na jedno místo a pak vám to pošlou ze všech míst naraz. A hlavně to, co vám teď ukážu. Bych v Čekách koupil tak za 30, ale přes eBay jsem to sehnal za 14. No a jasně blá plus nějaký clo, nějaký shipping, shitting a tak. Ale pořád to vyjde mnohem levnějš. Takže tady máme luxusní sadu světel asi za 17 000. A to znamená jednu jedinou hustou věc. Že mediátor bude kurva shiny. A to znamená, že mediátor bude shiny. Takže se teďkon spolu podíváme na unboxing. Object secured! Proceeding the opening of the stuff. Yeah. What is this shiny, man? Shiny is sweet as hell. Tak, je to hustý, protože světla dorazily v takovém krásném transportním obalu. Říkáte si, jak se do tohohle můžou jít světla? Tak to mě teda taky zajímá. Tak to jdem zjistit. Krásný transportní vak. Cítím se, jako bych právě otvíral nějaký super pack od Batmana. Teď to otevřu a vyskočí na mě můj vlastní objev. I'm Batman. Nice. Tak co tady máme? Kabely, manuál, blbost. Víc kabelů, napájecí kabely. Něco jako shiny. The stuff been shiny. Myslím, že největší umění našeho osvětlovače bude zabalit a vybalit tenhle ten stav. Starcoin, potřebujeme materiál, ještě víc věcí. Montážní druhy, to by byly být tři, jsou tři, víc softboxových Starcoin a odrazových desek. Čourátka do nosu, jsou čtyři, takže pro dva páry a... Yeah. Přepravní pouzdro na penis. Nebo něco podobného. Flashing tap. To bude na softbox rozptylovací deska. Tohle je něco velice zajímavého. Tohle je stativ na světla. Bez stativu na světla nedáte světlo na stativ. Tyhle věcičky, to je vlastně podstava na světlo. Takže to se dá otevřít, musí povolit. Pojď mi. Takováhle krása. It is nice. It fucking rocks, man. Hlavně, máte tady teleskopický šity, takže to můžu vysunout vysoko jako bauch. Myslím, že tam sehle až do 2 metrů a něco, což nám bohatě bude stačit. Teda měl jsem do pokoje, jestli to ani nevejde, takže... Pro demonstraci budu muset stačit tohle. Modrá pohled. Ale pro nás jsme úplně použitelní. Druhý stativ, třetí stativ, víc výplňovýho materiálu. A samotná světla, které jsou dobře bezpečně zabalený do víc přepravovanýho materiálu. Tak, se na to podíváme. Tenhle ty světla vypadají sakra v pohodě. Jsou to 650, takže to má nějaký výkon, mělo by to být solidní. Mám to schválený lidma, který tomu rozumí víc než já. Takže jo. A teď by to mělo nasadit tady nahoru. Kurva, nevím, jak se dělá, ale přijdu na to. Možná se kouknu i do manuálu. Možná. Dál tady máme ultra držák na softbox. Víc světel. Celkem 3. Víc kabelů. A na konci to nejdůležitější. Žárovky. Žárovky jsou krásně zabalené. A velké jako kráva. Oh yeah. Shiny man. Be careful about the shit. A takové krásné žárovky patří do těchto krásných caseů. Ta-da-da. Vítejte v říši divů. Přímo sem. Přijde nasadit tohle žárovička. Installing. Oh, it sucked. God damn it, son. Come on, man. Will work. Oh yeah, it will. Fuck. Tak. Je tam krásně a pevně nainstalovaná. Can see the sheet? And now finally, let's roll. A tady světla zapínáte a můžete se nastavovat jejich intenzitu. Metal, chápete? A teďkon památný okamžik, kdy jdeme provoznit světla. No, kam jdeš? Tak už tam sedí. Oh yeah, it will be shiny. Oh yes. Oh, Rome. No. Ach, Julie, proč jsi? Kiss my shiny metal ass, man. Oh, fuck. Prekérní shit, kámo.
Proč to zadělávají těmhle sračkama, když tady nemám menší párátko než tohle? Ach, si už! It is not clever. But it's done and free. Oh, fuck man, it's fucking shiny. It's shiny like a god. Oh, fuck. No, shiny maybe too much. Fuck it, shit. Nigga. A kdo mi může říct, že intrikuje? Vždyť přece rada, kterou jsem mu dal, je dobrá, logická a skočko cesta, jak jde zde mu nohu měkčit. Rozdává štědře, jak sami živlové. Kiss man, shiny metal ass. Oh, it's shining like a fuck, man. Oh, fuck, can't see shit. Nigga. Takže, asi takhle. Možná jste si všimli, že jsem docela nadšený. Tak to máte dobrý postřeh. Jsem nadšený, protože s těma světlama můžeme udělat super shiny obrázky do mediátora. Takže to bude thick as fuck, man, bude to awesome. Bude moc na svítě zbraně, lidi a víc zbraní a víc lidí a víc zbraní a bude to super. Ale musím říct, že to docela topí. Co je další hustá věc, že ty světla mají tady tohle sto, což znamená, že můžu z toho světla udělat jenom jeden malý bod. A nebo to pěkně nechat rozplynout. Oh yeah, shiny as hell. Fucking yes. Uvidíte možná i tady na záberu. Tak je rozplynutý a teď je to bod. Teď je rozplynutý. Je to poznat, ne? Hustý. No to mě mrdej do kulata. Tohle to je metal. A Sniper Vince pro vás má nakonec ultimátní quest. Jmenuje se Najdi jeden rozdíl. Bez světel. A se světly. Já si myslím, že rozdíl je jasný. Hellfire. Teda kurva, ale je tady teploučko. Takže já vám chci ještě jednou poděkovat za to, že jste nás podpořili do startu projektu Mediátor. A Vince out. Stay tuned. Ta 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 da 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 ta. Fuck yeah. This ain't no place for a hero. This ain't no place for no battle man. This ain't no place for no hero. This ain't no place for no hero. This ain't no place for no better man. This ain't no place for no hero to go home. Yeah, yeah, swag, subscribe.